Dobrý den, vítám vás na prohlídce krásného bytu na Barrandově. Jmenuji se Daniel Kotula, pracuji jako realitní makléř společnosti Remax. Pojďme se na byt společně podívat. Byt 2 plus KK o velikosti 45 metrů čtverečních je situován v druhém patře domu na Čeplinově náměstí. Byt má vzdušnou a praktickou dispozici. Při vstupu do prostorné haly je napravo koupelna s vanou a toaletou. Rovně je obývací pokoj orientovaný do zeleného náměstí na jihovýchod. Vlevo pak je ložnice a vpravo kuchyně. Byt je ve velmi dobrém stavu. Vytápění a ohře vody je řešeno centrálně. Byt je na perfektním místě na Barrandově, minutu pěšky od zastávky tramvaje, v blízkosti veškeré občanské vybavenosti a do přírody je možné vyrazit do nedalekého Prokopského údolí. Byt je ve vlastnictví a je možné ho financovat hypotékou. Vzhledem k lokalitě a velikosti se jedná o perfektní startovací bydlení. Pro více informací mě dejte kontaktovat.